Světová diskuská ESA blížící se olympiády v Londýně si poměřila svou formu na memoriálu Ludvíka Daňka v Turnově. Jeho už 13. ročník se konal jako vždy před zaplněnými tribunami na počest olympionika a mistra světa Ludvíka Daňka, který právě v Turnově 2. srpna 1964 hodil světový rekord. Byl to takový chladný den, foukal vítr ze předu zleva. Já jsem na ně v té době uměl házet, tak jsem to tam poslal, aniž bych to čekal. Já jsem s Ludvíčkem pochopitelně zažil spoustu nádherných věcí. Byl to bohatýr jako člověk, jako sportovec, jako kamarád, ale na co nezapomenu, že nikdy nenechal člověka ve štychu. Nikdy. V Turnově 2012 soutěžilo v řadě disciplín na 160 atletů, ale největší pozornost poutal právě diskuský kruh. Fairplay tonovské publikum fandilo desetipojaři Romanu Šebrdlovi, který si výkonem 47,52 metru zajistil jízdenku na závody v Getsisu, kde se pokusí splnit olympijský limit. Ten má v kapse bronzový vítěz memoriálu Estonec Kanter, stejně jako druhý Polák Piotr Malachovský. Že o prázdninách uvidíme na londýnské olympiádě špičkové výkony i v diskarském kruhu, napověděl vítěz turnovského memoriálu Němec Harting. Jehož disk dopadl na kvotu 70 metrů a 66 centimetrů.